Příklad číslo 34. Hlavičkový papír. Cílem příkladu je vytvořit hlavičkový papír podle předlohy. Hlavičkový papír bude formátu A4 a bude obsahovat logo. Začneme tím, že do dokumentu naimportujeme logo. Na panelu nástrojů proto klepneme na ikonu listu papíru s šipkou. Zobrazí se okno vložení obrázku ze souboru. Kde najdeme potřebné logo, klepneme na něj a poté klepneme na tlačítko Otevřít. Následně v levé horní části dokumentu klepneme jednou levým tlačítkem myši. Na tuto pozici logo umístíme. Na první pohled je zřejmé, že logo je příliš velké. Nastavíme se proto na některý z rohových úchopných bodů, například na pravý dolní. Nyní stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem dovnitř loga. Poté uvolníme levé tlačítko myši. Tímto krokem jsme logo zmenšili. Nastavíme se na logo a předběžně ji umístíme do levého horního rohu podle předlohy. Pomocí nástroje lupy si zvětšíme horní část dokumentu, klepneme na lupu a nyní myší označíme část dokumentu, kterou budeme zvětšovat. A v tuto chvíli doplníme text v pravé části. Nastavíme se na nástroj textu, stiskneme na něj levé tlačítko myši a vytvoříme textový rám. Textový rám vytvoříme tak, že se nastavíme do levého horního rohu budoucího textového rámu, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem k pravému dolnímu rohu budoucího textového rámu. Uvolníme levé tlačítko myši a napíšeme text podle předlohy, to znamená počítače. Stiskneme Enter, servis, opět Enter a opravy do 24 hodin. Na první pohled je zřejmé, že velikost písma a ani jeho typ neodpovídá předloze. Celý text proto označíme do bloku, například pomocí klávesové zkratky CTRL-A. A nejprve vybereme správný font, tedy typ písma, pomocí této rozevírací nabídky v horní části. V mém případě jsem proto vybral tento typ písma, ovšem můžete samozřejmě vybrat jiný typ písma nainstalovaný na vašem počítači, případně typ písma Arial. Nyní písmo zmenšíme. To provedeme v rozevírací nabídce o kousek vpravo. Nastavíme, aby písmo bylo tučné. A důležité je zde zarovnání. Zarovnání textu má být podle předlohy napravo. A jako poslední nastavíme barvu písma. Podle předlohy má být písmo modré barvy. V dolní části na barevné paletě proto klepneme pravým tlačítkem myši a obarvíme písmo na modré. Nyní vytvoříme v pravé střední části obdélník pro případnou adresu hlavičkového dokumentu. Nastavíme se proto na panelu nástrojů na nástroj pro vytváření základních objektů, kde stiskneme a držíme levé tlačítko myši. Tím se zobrazí nabídka s výběrem základních objektů a zde klepneme na obdélník. Myší se nastavíme na levý horní roh budoucího obdélníku, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a obdélník nakreslíme. Poté uvolníme levé tlačítko myši. A nyní nastavíme správnou barevnou kombinaci obdélníku. Na panelu nástrojů klepneme pravým tlačítkem myši na tento speciální čtvereček, který má v sobě křížek a který signalizuje odstranění barvy, respektive průhlednost. Pokud tedy klepneme na tuto barvu, znamená to, že objekt bude průhledný. A můžeme rovněž nastavit tloušťku čáry, protože, jak je vidět,
Tloušťka čáry je výrazně tlustší než čára na předloze. To provedeme tak, že v pravé části klepneme na ikonu tušky, tím se zobrazí galerie pero a zde v dialogu šířka snížíme velikost čáry. Poté klepneme na tlačítko fajky neboli na tlačítko použít. Změna se okamžitě promítla do dokumentu, takže ji můžeme buď schválit nebo zamítnout. V tomto případě již odpovídá našim požadavkům a proto můžeme galerii nástrojů pero zavřít klepnutím na tlačítko křížku. A opět podle předlohy do této části je třeba vytvořit texty. Text vyřizuje, text naše značka a text dne. Texty je přitom nutné vytvořit tak, aby text vyřizuje byl zarovnán s horní hranou obdélníku pro adresu a text dne byl zarovnán se spodní hranou obdélníku pro adresu. Zarovnání provedeme až posléze, nejprve si texty jako takové vytvoříme. Tedy na panelu nástrojů klepneme na nástroj písmena T pro vytvoření textového rámu. Nastavíme se zhruba do této oblasti, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a začneme vytvářet textový rám. Uvolníme levé tlačítko myši a napíšeme texty, tedy text vyřizuje. Enter a text naše značka. Oba texty označíme do bloku. Nastavíme menší písmo, tak jak je tomu na předloze. A nastavíme zarovnání doleva. Tímto tlačítkem vedle písmene I. Poté vytvoříme další textový rám. Tedy opět klepneme na tlačítko písmene T a vytvoříme nový textový rám tažením levým tlačítkem myši, do něž napíšeme text dne. Nyní klepneme na tlačítko se symbolem ikony myši a klepneme kamkoliv levým tlačítkem myši do plochy a v tomto okamžiku se pustíme do zarovnání jednotlivých objektů. To znamená, odpovídajícím způsobem zvětšíme a zarovnáme logo, zarovnáme tyto texty, zarovnáme tento obdélník pro vložení adresy tak, aby jeho pravá hrana korespondovala se zarovnáním textu. Ještě předtím, než začneme s jakýmkoliv zarovnáním, vytáhneme si do dokumentu takzvané vodící linky. Vodící linky jsou pomocné čáry, které se standardně při tisku nezobrazují a slouží pouze nám jako pomocné záchytné body. Pokud se totiž nějakým objektem přiblížíme k vodícím linkám, vodící linky tento objekt k sobě jakoby magneticky přitáhnou. Za chvilku si to ukážeme. Tedy nejprve si vytáhneme vodící linky. Vodící linky si vytáhneme tak, že nastavíme se na pravítko, zde stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem doprava, do dokumentu. Uvolníme levé tlačítko myši a tím jsme vytvořili vodící linku. Pokud nyní klepneme na jakýkoliv objekt, například na objekt obrázku, a budeme chtít obrázek přesunout, tedy stiskneme a držíme levé tlačítko myši, všimněte si, jak v okamžiku, kdy se blížíme vodící lince, si vodící linka okraj obrázku k sobě přichytne. Pokud tímto způsobem zarovnáme veškeré objekty, které potřebujeme na jednu linku zarovnat, pak máme 100% jistotu, že veškeré objekty na celé stránce budou zarovnány správně v jedné lince. Vyneseme si tedy vodící linku i z horního pravítka a stejně tak i do pravé části, k pravému okraji dokumentu. A nyní můžeme zkusit na vodící linky veškeré objekty zarovnat. Klepneme na obrázek a zarovnáme obrázek na vodící linky. V tomto případě je obrázek ještě nutné zvětšit. Nastavíme se na pravý dolní roh obrázku, stiskneme a držíme levé tlačítko myši
a táhneme směrem ven z obrázku. Tím můžeme obrázek zvětšit. Nyní na vodící linky zarovnáme text a to text vyřizuje. Dále text dne. Vpravo nahoře na vodící linky zarovnáme text s propagačními hesly. Veškeré přesuny jednotlivých textových rámů nebo objektů provádíme stejným způsobem. To znamená, nastavíme se na objekt, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme požadovaným směrem. A to stejné provedeme i v případě obdélníku. Nastavíme se na čáru obdélníku, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem doprava. Tak, až se obdélník dotkne a přichytí k vodící lince. Nesmíme zapomenout na to, že podle zadání je třeba, abychom text dne zarovnali zhruba se spodní hranou obdélníku pro vložení adresy. Nyní se můžeme na dokument jako celek podívat tak, že klepneme na ikonu listu papíru a zdá se, že horní část dokumentu již vypadá tak, jak je dáno na předloze. Zvětšíme si proto nyní spodní část dokumentu. Nastavíme se na ikonu lupy se symbolem plus a označením do obdélníku zvětšíme potřebnou oblast. Spodní část dokumentu je koncipována tak, že je zde přes celou šířku dokumentu modrý plný obdélník a v něm se nachází text bílým písmem. Vytvoříme si tedy proto modrý obdélník. Na panelu nástrojů klepneme na nástroj obdélník, případně pokud by se zde nacházel jiný nástroj, klepneme na tento nástroj dlouze levým tlačítkem myši a vybereme obdélník. Nastavíme se na okraj dokumentu, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem k pravému dolnímu rohu dokumentu. Zde uvolníme levé tlačítko myši a nastavíme barvy tohoto obdélníku. Modrou výplň nastavíme tak, že v dolní části klepneme pravým tlačítkem myši na modrou barvu a levým tlačítkem myši klepneme na přeškrtnutý čtvereček. Tím zrušíme černou čáru okolo obdélníku. A nyní do dokumentu vložíme textové pole. Tedy na levém panelu nástrojů klepneme na nástroj pro vytvoření textového pole. Jedná se o ikonu s písmenem T. Nastavíme se na vodící linku. Zde stiskneme a držíme levé tlačítko myši a vytváříme textové pole. Poté uvolníme levé tlačítko myši a začneme psát text, v tomto případě adresu. Po napsání adresy text označíme do bloku, případně nastavíme menší písmo v horní části a nastavíme barvu písma. Barvu písma nastavíme na dolní paletě barev, kde pravým tlačítkem myši klepneme na bílé políčko. Důležité je klepnout pravým tlačítkem myši. Poté klepneme na ikonu výběru, tedy ikonu v podobě myši a můžeme si přesunout textové pole směrem dolů. Nastavíme se na textové pole, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem dolů. Textové pole jako takové si můžeme zmenšit, a to tak, že na úchopný bod textového pole uprostřed v dolní části stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem nahoru. Nyní budeme potřebovat další vodící linku. Vodící linku budeme potřebovat proto, aby horní část textu vlevo korespondovala s výškou horní části textu vpravo. Nastavíme se proto na horní pravítko, na kterém stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem dolů do modrého obdélníku. Zde uvolníme levé tlačítko myši.
Tím jsme vytvořili další vodící linku. Na tuto vodící linku tedy rovnou můžeme umístit textový rám. Nyní máme dvě možnosti. Buď vytvoříme vpravo nový textový rám, anebo tam skopírujeme ten současný a přepíšeme text. Obě možnosti jsou si svým rozsahem a náročností v podstatě ekvivalentní. Můžeme postupovat tak, že například vytvoříme nový textový rám, tedy na panelu nástrojů klepneme na nástroj pro vytvoření textového rámu. Textový rám vytvoříme a doplníme údaje podle předlohy. Tedy telefon, fax. E-mail. A internetovou adresu. Text označíme do bloku a v horní části nastavíme zarovnání vpravo. Klepneme myší na nástroj výběr. Poté, co jsme klepli myší na nástroj výběr, tak se textový rám zvýraznil červeno-bílým čerchováním, červeno-bílou čárkovanou čarou. To je signál toho, že v textovém rámu nejsou zobrazeny všechny řádky, které obsahuje. Není proto nic jednoduššího, než se nastavit na spodní úchopný bod, stisknout a držet levé tlačítko myši a táhnout směrem dolů. Nyní již naskočil řádek s internetovou adresou. Text uvnitř textového rámu můžeme ještě obarvit bílým písmem. A to tak, že například v tomto stavu, tedy v okamžiku, kdy je textový rám ohraničen, označen, jsou vidět úchopné body, se nastavíme na paletu barev a stiskneme pravé tlačítko myši na bílém políčku. A zbývá nám doplnit do dolní části dokumentu poslední text a tím textem je strana. Zde ovšem vzniká jeden problém a ten problém zní, jak poznáme, že právě zde je střed toho dokumentu, tedy jak se nastavíme na střed. Je několik možností, ukážeme si jednu z nich, tedy klepneme na tlačítko textu nebo na tlačítko pro vytvoření textového rámu a vytvoříme zatím čistě od oka, naprosto libovolně, zhruba někde odhadem uprostřed, textové pole. Do textového pole napíšeme strana, mezera a nyní je velmi důležitá jedna informace. Podle toho, jaký program používáme, tak podle toho jsou teď možnosti, jak bude program zobrazovat stránky. Jde totiž o to, že některé zejména vyspělejší programy umí automatické číslování stránek. Bohužel Zoner Callisto v této verzi zatím neumí číslování stránek a proto zde doplníme číslo stránky od ruky, tedy napíšeme jedničku. Text označíme do bloku. V horní části klepneme na zarovnání na střed, na toto tlačítko. A textu nastavíme bílou barvu, takže v dolní části v paletě barev klepneme pravým tlačítkem myši na bílé políčko. Poté klepneme transformace. Na galerii nástrojů transformace jsou dva velmi důležité dialogy, X a Y. A to je vlastně poloha objektu uvnitř stránky. Protože víme, že naše stránka je formátu A4, to znamená její šířka je 210 mm. Z toho polovina je 105 mm. Ještě předtím, než sem napíšeme hodnotu 105, je nutné se v levé dolní části galerie nástrojů transformace přesvědčit 105 mm. Jak je vidět, byli jsme blízko, byli jsme na 106 mm. To je samozřejmě přirozeně pouze náhoda. A nyní klepneme na tlačítko fajky. A tímto okamžikem je celý příklad hotov.